Takže na zdroji jsem Dominátor, vítejte u dnešního videa z GTA 5. To za to mě vůbec nevidíte, prostě já za to nemůžu. Já za to prostě vůbec nemůžu, tu kvalitu, no, že trochu, ale prostě nemůžu to nějak nastavit, aby to bylo prostě celý vidět, víte. No, takže jedeme teďka někam, ne, nikam nejdeme. Uá, motherfucker. Kastetotopí, motherfuckers. To je reklama. Teda, doufám, že to vidíte, to kolečko přeměňuji se na Trevora. Trevůrek. Se na Trevůrka. Trevore. Můžeš mi vysvětlit, jak se to sakra dostat? What? Jinak z GTAčka nebudu natáčet mise. Budu prostě jen tak mrknout. Blasted. Také dneska vyjde ještě, nebo ne, dneska to nevyjde, ale někdy to vyjde. Lego Batmana 2 DC Superheroes, já už to mám dohraný, ale asi budu to dělat s freeplayama, no. Takže mě za to prosím vás nejtujte, ale hlavně abyste věděli třeba, jak to máte udělat. Ty let's play budu asi nekomentovaný k tomu Lego Batmanovi, tam není co komentovat. Takže ty let's play nebudou komentovaný, jenom abyste věděli. Já se doufám, že tady bude nějaký boss, ale to je jedno. Jinak budu hrát s cheatem a to je jediný proti hvězdičkám, ale budu se snažit co nejméně používat. Takže. OK, prostě budu vedle, jak si chcete. Tak. Doufám, že to vidíte aspoň něco, no. Prachy. Dáváme si taxika. Doufám, že tam aspoň opravdu něco vidíte, jo. Nevím, jak dlouho tady to bude. Tady to video dlouhý, ale asi bude něco kolem 20 minutek. Nebo 11, prostě několika minutek, ale bude to prostě. Konečně. Jinak Rockstáři mě úplně strašně nakrkli. Vy asi víte čím, že prostě oni vydají ten, je to přeskočil, oni vydají prostě first person mod na PlayStation 4, na Xbox One a ještě na PCčko, nebo jako na PC, aby si to lidi kupovali, jako chápete, to jsou prostě, já to ani nechci vyslovovat, protože je to takový hnusný a školý ble. Pojďte. Počkej, já se to zbýt tamhle toho. Tak, teď jsme si kvit. Ten pes je živej. To je nesmrtelný. Jinak já takhle. Nezvíte to hnusný, jinak jsem. To je jenom zájmu videa. To bylo hezký výbuch. Teď vám ukážu, jak... já jsem hýbl s kamerou. Teď vám ukážu, jak to Dominátor pilotuje. 3. Oh my god. Pardon. Dáme šance mě najíst. Woo!
A sakra. To jsme neměli dělat. Dělaj. Takže jim se pokusíme let. I když s píchou pneumatikou si myslím, že se to moc nevíde asi. To asi moc nevíde. Oh no! Ale asi si rozmyslím ještě, jestli budu nějaký mise replayovat. Jinak v tom videu, co bude nekomentované z Batmana. Občas bude komentovaný třeba, jo. Občas možná, jo. Ale jinak asi bude nekomentovaný, tak budu dělat jednu misi nebo dvě mise asi, aby jsme se vyšli tak do 10 minut. Když to vyjde, tak aby prostě jsme se vyšli do 10 minut a aby do těch 10 minut třeba stihnu jednu. Takže kdyby byla nějaká ta mise kratší, jako jo, tak by to třeba bylo... Tak kdyby ta mise byla kratší, tak třeba udělám 2, jo, aby jsme se prostě vyšli do těch 10 minut. Prostě... Takže takhle to asi bude s Batmanem. Jinak sportovní hry taky mám, není problém se říct, NHL 13, FIFA 14, není problém se říct v komentářích dole v komentářích, takže určitě se můžete říct. Nějaký autíčko by se šiplo. Hej ty! Hej ty! Co? Co? Ok, lidi, jdu to odčítovat, to se nedá. Já jinak tady můžu počkat. Ještě jedna naděje tady je. Jsem rychlejší než vy. Vypadni. Ono je hodně, viděl jsi, co jsem řekl, vypadni. Oh. Nesmím mít zapnutý rádio, radši. Nechci mít problém. Takže... Sakra, v pozadí moucha. Fuck. Byla trošku moucha, mě nebyla slyšet. Tady máte auto zadarmo. Hej, vypadá to, že už to nějaký auto, tak tady vám vezmu do zadarmo. No. Takže já čekám, že to bude asi tak 15 minut. Protože pak dlouho se to opakuje. Teďka udělám. Habali, I can fly. Ne, počkej, to se k tomu nehodí. Habali. Bože, to je akcička. No, doufám, že tam něco vidíte. Motherfucker night, motherfucker yes, motherfucker. To snad není spoiler, doufám, spoiler. To snad není copyright, to snad není autorský, to snad nemá autorský právo. Motherfuckers night. Motherfuckers, yes. To jsem vymyslel sám. Pozor. To mi něco úplně superového napadlo, ale já jsem to neudělal. Habali! Sakra. A už to. Blbe, měl zvyk skočit dřív. Motherfucker. Habali, I can fly. Odnes mě prouda. Otop se! Teď ten proud to nasne. Ahoj! Pojďte se nechám tady to. A tam jsou všechno. Jsou tam. Sakra. Tady se to komplikuje.
plakatí. To je strašně vtipný, ty zvuky hlavně. Jak mě mohli vidět? Ty pak ještě páchanti. Tam má jeden páchat. To hnedka se mu napadá. Ten páchat je nějaký vytrvalý. Už mi nebavíš. Nebavíte žádný páchat, nebaví. To vám asi říkám. Sakra! Oni jsou úplně všude! Teď si užijem srandu. A jo, že stejně pokápá, to musíte uznat. Klasika. Vezmu si tady to. Protože to nemáme hodně munice. Ty kráso! 4 hvězdičky, epic. Doufám, vy asi nevidíte, ale jsou to 4 hvězdičky. Mám 4 hvězdičky. Ty kráso! Oh my god. Ach jo, GTAčko, to je ta nejlepší hra, co jsem kdy viděl. Parchanti. Zastřep. To jsem hýbal s kamerou hodně. Tak. Tak. No spíš takhle. Já vím, vůbec mi za to kvalitu nehejtujte, jako fakt lidi. Já vím, že je to strašná kvalita, tak si to nechte pro sebe. Ještě jak hejbu s tou kamerou furt, já vím, je to strašný. Jako mě si nemusíte chytat, to prostě nejde. Sakra. A myslím si, že když se tam nespívá, tak ani nemáte copyright, nebo jo? Copy. Ty kráso. Jsem tam chtěl zůstat. To jsem věděl, že se stane asi. Ne! Fail! Jo, tak lidi, tady to asi ukončíme. Jo, vypl jsem online PlayStation, takže tady to lidi asi ukončíme, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, tak dislike, odběr či koment, prostě, tak děkuji za shlédnutí a mějte se, smějte se a uvidíme se u dalšího videa, takže čau.